Co rozhoduje o tom, že si s narcistou nedokážeme dobře nastavit hranice? V dnešním videu vám odhalím jednu pravdu, která vás limituje. Ukážu vám devět důvodů, proč vám nejdou pravděpodobně si nastavit hranice s narcistou a ukážeme si několik příkladů, jak jednoduše začít nastavovat hranice. Bude to velmi praktické video, tak dávejte pozor, soustřete se a když tak si ho puste někdy, když si můžete dělat poznámky. Tohle video vlastně je součástí nebo součástí je na výsledkem nebo následkem včerejšího setkání, kdy v září 2023 jsme měli setkání podpůrné skupiny pro oběti narcismu, kdy jsme právě probírali, co ovlivňuje, co brání a s čím mají nejvíc lidé, kteří jsou oběti narcismu, problémy. Pokud by vás to zajímalo, tak se podívejte na naší stránku Evoluce evolucevztahu.cz a tam najdete podpůrnou skupinu pro oběti narcismu. Chci vám říct jednu zásadní a důležitou věc. Vztah je síť očekávání a závazků. Vztah je totiž nikdy nekončící konverzace. A pokud jste ale ve vztahu s někým, kdo je v nemocný, já nejsem lékař, aby určoval jeho nemoc. No, nebudu říkat, že někdo je narcista. Nechci, abyste vnímali hned, šli a řekli manželovi, ty jsi narcista. Jde o to, zda má narcistické sklony nějaký prvky chování. A pokud jste s někým takovým, tak vlastně on vztah nevnímá jako dohodu dvou lidí, vzájemnou komunikaci, vzájemný respekt. Je to jednostranná konverzace s ním, kdy on má jedinou pravdu a on je pan dokonalý a vy jste ty špatný. Abyste si mohli nastavit hranice, budete muset znát své potřeby. Proto velmi často, když začínáme s klienty a i v naší komunitě vždycky říkáme lidem, jestli nevíš, co potřebuješ a jak se cítíš, tak není možný si nastavit s tím druhým člověkem hranice. Oběti narcismu jsou často lidé, kteří dávají přednost potřebám druhých. Potřeby druhých jsou na prvních místě a zapomínají na sebe. Takže vlastně nehájí a nemají nastavené hranice sami k sobě a ani k tomu druhému. Narcistické emocionální týrání znamená vlastně narušení vašich hranic. Pokud si totiž neuvědomíte, že emoční týrání je špatné, můžete považovat týrání za předpokládanou součást vašeho vztahu. Možná jste to měli i v dětství. Pro oběti emocionálního týrání je vymezení hranic ve vztahu k osobám, které je týrají velmi těžké a může se jim vlastně jevit jako téměř nemožné. Když totiž oběti uvěří, a teď poslouchejte, to je velmi zásadní věc, když oběti narcistů uvěří, že jsou za týrání zodpovědné nebo když začnou s pachatelem soucítit, vznikne mezi nimi totiž tzv. traumatická vazba. To je možná nový pojem, který ještě neznáte. Ale traumatická vazba omezuje naši schopnost vymezit si hranice. Protože se vlastně domníváme, že jsme příčinou narcistovo chování. On nám to vlastně říká. A možná v dětství vám to říkali rodiče. Kdyby se tak nechoval, tak na tebe nekřičíme. Jo, u nás doma to funguje stylem tím, že zakřičím, můj syn se rozbrečí, a přestože jsem to udělal vědomě, k tomu, aby se ho třeba zastavil, aby se nezranil, neublížil nikomu nebo aby nebyl násilnický, jako narcisty, aby se nechoval třeba narcisticky, tak ho jako zastavím. Jenže pak se k němu vrátím, chvilku nechám zdravě, si ho nechám prožít emoci, pak se k němu ale vracím a. Omlouvám se mu a říkám mu: já jsem, nekřič, já jsem se nezlobil na tebe, já jsem se zlobil na to, co děláš. A tohle jste možná v dětství neslýchali. Možná jste právě slyšeli to, že se, se zlobí, kdyby se tak nechoval, tak na tebe nekřičím. A neřvy. Buď rád, že jsem tě jednu neflákl rovnou. Tohle jste možná slyšeli. A díky tomu mu, mohlo ve vás vzniknout, že jste vlastně příčinou tohohle manipulativního nepřátelského chování. Místo toho, abyste dostali zpětnou vazbu, že to nebylo o vás, že to bylo o tom chování a že se učíme projevovat empatii a soucit. Ta uh, traumatická vazba je vlastně prožitek váš, který přepne váš mozek a tělo do režimu přežití. No a je to jeden ze způsobů, jak se pravděpodobně vaše nezdravé hranice stanou nástrojem vašeho přežití. Věříme-li totiž, že naše přežití závisí na našich vztazích, vymezení hranic v těchto vztazích je nesmírně obtížné. Máte-li pocit, že nemáte jinou možnost, nebo prožíváte vlastně stav, že není vlastně jiná šance, jak z toho uniknout, tak vymezení hranice vám musí jevit jako uh, nerozumný postup, jako no, prostě, co to, co to, je, jako jak já to mám udělat, Teď tam není nic, to není možné si s tím člověkem nastavit hranice. Pokud něco takového v sobě máte, tak samozřejmě se ani o to nepokusíte. Vy jste totiž uvěřili, že s tímhle člověkem to není možné. Lidé, kteří vyrostli v domácím prostředí, ve kterém byli týráni, se s vysokou pravděpodobností, a možná jste to právě vy, v dospělosti vytvoří potom fázi těch fázi těch traumatických vazeb na některý, na některý, lidi. A díky tomu a jsou to především ty násilníci a ty nacisti. Traumatická vazba vzniká v rodinách, ve kterých děti věří, že jsou zodpovědné za to, co, se jim, co jim dospělí říkají a co jim dělají. Tohle se nad tím zamyslete. Nemáte to náhodou vy? Je jedno, ať už je, ať už je příčina týrání jakákoliv. Nikdo by se k vám neměl takto chovat. Prostě nikdo by vás neměl týrat, ani váš manžel, ani vaše děti, a kdokoliv v práci. Pro lidi, kteří jsou týraní, je skutečně obzvláště těžké uvěřit, že ostatní budou ochotni naplnit jejich očekávání. Proto se dělá to psychické týrání od těch narcistů, abyste uvěřili, že na vás nezáleží a záleží především na něm, aby vy jste neviděli, jak se ve nich stydí a jak si je vědom toho, jak, je, jak, se chová špatně vlastně. Spousta obětí narcismu mi říkají, že vlastně, no, on za to nemůže, že jo, on se s tím narodil. Ne, no méně narcisti řeknou, já jsem se narodil bez empatie. No to tak není, on si jenom nespomíná, kde se to stalo, protože ten mozek to fakt vytěsnil. Člověk se může narodit bez empatie, ale pak často může mít třeba nějakou fakt jako poruchu, jako že jako fakt došlo k poruše obrovský. Jo? Takže pokud se s tím narodil a ví to, tak, tak, je diagnostikovaný asi. Pokud není diagnostikovaný, tak se jenom vymlouvá, abyste vlastně to přijali, jako že to je to a budeš s tím muset žít. A vy si můžete nastavit hranice. Pojďme se podívat na těch devět možných důvodů, proč si nemůžete dostatečně vytyčit svoje hranice. První důvod, že se bojíte, že budete vypadat špatně. Nebo vás lidé nebudou mít rádi. Budete vypadat nezdvořile. Nebo se snažíte každýho vlastně uspokojit. Protože se každého snažíte uspokojit, pořád jste ten people pleaser, tak vlastně dochází k tomu, že nenastavujete hranice. Že jo? Protože se snažíte, aby oni byli spokojení, nikoliv aby vy jste byli spokojení. Možná máte strach z budoucích interakcí po vymezení hranic. Ježiš, to bude. Až, až mu řeknu, ne, no to zas bude. Když nezvednu o víkendu telefon, no ten šéf se v pondělí po. Jo, to bude řev. Jak jsem si to mohl dovolit? Nebrat mu telefon, jo. Možná se cítíte bezmocný a nejste si jistí, že vám hranice pomohou. Tohle může být jedna z věcí. Někteří lidé s námi sdílí, že netuší vlastně, kde začít, jak to dělat. Potom jeden z důvodů může být, že se snažíte neustále přenášet na ostatní svoje pocity pramenící z odmítnutí. Tím, že jako máte strach toho odmítnutí, tak to přenášíte na druhý, místo toho, abyste si nastavili ty hranice. A možná jste přesvědčení, že v určitých vztazích prostě nemůžete mít nastavený hranice. Tohle je devět základních problémů, který Lidi ovládají, ne, že lidé, lidé tyhle problémy ovládají to vaše chování, že vám pak nejdou nastavit ty hranice. Já vám chci říct, že hranice si můžete nastavit, vytyčit, vymezit v jakémkoliv vztahu. Naprosto v jakémkoliv vztahu a je jedno, jestli to je nějaký tyran, psychický vyděrač ty, nebo násilník. Jde o to, jak si je vymezíte. Pro mnoho lidí je nejtěžší, sdělit svá očekávání, když je něco těžkého nebo neznámého, vyjádřit vlastně své obavy, vyjádřit své pocity a potřeby. Oni se většina obětí narcismu jsou velmi citlivé lidé, kteří, lidé, kteří se zabývají především pocitama a potřebami těch druhých, až často žijí v jakýmsi módu, na mě nezáleží, já nejsem tak důležitý. Mají tohle přesvědčení v sobě. A pokud máte tohle přesvědčení, tak pro vás samozřejmě může být těžké si nastavit hranice. Představte si, jak se dá nastavit hranice, a když vy něco manželovi řeknete a on s tím nesouhlasí. A začne být zlé, jo, prostě vy říkáte, no tak takhle ne, jako já asi nepřeju, jestli tohle dělám. Jak si to tady představuješ, že začne křičet. A vy na to můžete říct, můžeš klidně nesouhlasit, to není problém, ale můžeš se mnou nesouhlasit, aniž bys byl zlý nebo hrubý? On se to vlastně neuvědomuje úplně hned. On to na vás dělá, vědomně na vás je zlý a hrubý, aby vlastně vyjádřil svůj nesouhlas a skryl, jak se bojí, jak se stydí. Takže vy, vy jenom nastavíte tu hranici. Můžeš klidně nesouhlasit, můžeš klidně teď křičet, ale můžeš to dělat tak, abys nebyl na mě zlý a hrubý. Pokud zase křičí, můžete říct, dokud nezměníš tohle svého intenzitu, tak já nebudu se s tebou dál bavit a odcházím z místnosti. Já nechci, abys na mě křičel. Nebo můžete říct, nemyslím si, že by to byla vhodná konverzace před dětma. Pokud ten narcista záměrně volí manipulativní keci, jo, aby manipuloval s dětma a vnucoval dětem myšlenku, že vy jste špatná, tak můžete říct, hele, tuhle konverzaci odložme a děti budou spát. Já si nemyslím, že je vhodná před dětmi je normální, že manželé, když mají konflikt a ten konflikt nastane večer v 9, v 10, v 11 hodin a teď je vidět, že prostě nejsou v tom konfliktu se jako spolu dohodnout, tak je úplně v pořádku. Řeknete, hele, můžeme řešení toho konfliktu odložit na ráno? Já bych ho chtěl odložit na ráno. Já se potřebuju vyspat, protože zítra mám fakt náročný den. A ráno bych se tomu klidně mohl půl hodinky věnovat. Pokud to zase nezvládneme, tak to pojďme po práci zvládnout se na to znova podívat. Tam není problém, že to odložíte. Narcisté vás často buď ignorují, nebo odbidou, nebo zesměšní a poníží. A vy můžete klidně na to říct, právě jsem teď něco řekl a ty jsi mě prostě odbil. Můžeš mi říct, co tě k tomu vede, co tím, co tím zamýšlíš? Nebo narcisté používají často negativně subjektivní hodnocení. Jo? Jo, ty seš kráva, ty seš blbej, nebo jo, blbá blondýna a takové věci. Ty vůbec mlč, ty ani ty nic nevyděláváš a takový. A vy můžete, hele, co, tím, co, co, to, co, tímhle subjektivním negativním hodnocením chceš jako docílit? Co je smysl? Jo, oni to často dělají, subjektivní negativní hodnocení se dělá často, jak tak se říká, jako ze zvyku. Jen tak, prostě, aby měl moc a kontrolu, on je bum, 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 všichni mlčej, jsou ticho, stáhnou se a raději začnou hrát zákulisní hry, než aby se zeptali, co tím myslíš, čeho, co chceš vidět, čeho chceš dosáhnout tím nad tím hodnocením. A máš nějaký fakta a data tomu, co říkáš? Můžeš mi dokázat, že skutečně se chovám jak blbá blondýna, kde máš ty fakta data, jo? Já vás chci vyzvat k jedné věci. Přestaňte vnímat hranice jako něco zlého nebo špatného. Začněte věřit, že nastavení hranic je neodmyslitelnou součástí zdravého vztahu a péče o sebe a duševní pohodu. Nejdřív pečujte o sebe, nastavte si hranice, vymezte si a pak můžete pečovat o ostatní. Já vím, že vám jde přirozeně pečovat o ostatní víc než sami o sebe. A ať už lidé reagují jakkoliv, nepřestávejte si hranice vymezovat. Uvědomte si, že smyslem vašich hranic není to, abyste jste se ostatním lidsa líbili, abyste byli lojál, lojální nebo abyste vypadali pěkně. Ne, nastavením hranic, smyslem těch nastavení hranic je vaše zdraví a zdraví fun, zdravě fungující vztah, kde se můžete cítit sebevyjádřená, naplněná, spokojená a vyslyšená. Díky hranicím si můžete vlastně stanovit základní pravidla pro sebe, ale i pro ostatní. A jsou prospěšná ve všech oblastech vašeho života. Ať už jde o práci, ať už jde o rodinný vztahy, anebo vztah sám se sebou. Prostě potřebujete mít zdravé hranice. A je v pořádku mít hranice a vyjadřovat je asertivním způsobem. Jedině pomocí hranic, totiž můžete míru milovně koexistovat s ostatními. A funguje to i mezi státy. Podívejte se, Česká republika má hranice. Každý z nás má nějaký hranice. A my ty hranice vlastně můžeme rozlišovat na různý typy, jo, fyzické, sexuální, ale s narcistou je především se naučit takzvané intelektuální hranice, kdy se dostáváte za to, za koho se považujete a nastavujete hranice tomu narcistovi, aby na vás dál nemohl. My k tomu, když se nastavují hranice, využíváme metodu SIPY. Možná od nás velmi často teď tu metodu budete slyšet, protože tu jsme vyvinuli, je to metoda, má pět písmenek, ale zahrnuje to, jak se to dělá. Sipe je, řekněte to stručně, informativně, přátelsky, bezemočně a jasně. A, ty, a to se potřebujete naučit. To je technika, kterou vám nikdo jen tak jako nepředával. A když se ji naučíte, Tak komunikace hranic neeskaluje ke konfliktu a jasně pomocí metody sipej, hele, sipej narcisto, tady máš hranici, dál tě nepustím a je to vyřešený. My vlastně lidem, kteří jsou jako takhle manipulativní, tak jim říkáme takzvané jako VKOčka. Vysoce konfliktní osobnosti. A s tím bych skončil. Na, nastavte si VKOčkům, ale i sami v sobě, zdravé hranice, které vám pomůžou rozvíjet sami sebe, cítit se spokojený, sebevyjádřený a mohli jste vlastně mít takzvanou evoluci vašeho vztahu. Evoluce vašeho vztahu je nevyhnutelná a bez nastavení hranic a jejich komunikace a neustále obnovování, udržování a vylepšování a rozvíjení to ve vztahu vůbec nepůjde. A proto tvrdíme, že vztah je nikdy nekončící konverzace a síť očekávání. A vaše očekávání Vycházejí z vašich potřeb a bez potřeb nemůžete mít hranice.